Co jsi říkal? Že jsem něco vzal babičce, no. Co jsi vzal babičce? To nemůžu už říct. Co, já to chci slyšet od tebe. No, řetíce jsem jí vzal. Zlatý. No, já to víte. No, nevím. Kdyby to byl řetěz na vrata, tak by se asi nekrat, ne? Tak mi vyprávěj o tom tvým dramatu, jak to dopadlo. Dopadlo to tak, šéfe, že jsem to omylem dal do jiného horníčku. Oni mě volali. Co jsi omylem dal kam? Do jakého horníčku? Omylem z jiný... Ten řetízec jsem dal omylem do jiného horníčku. Ten, co si ukradl, si dal omylem do jiného horníčku? Jo. Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.